Severníka ještě zahubujeme, jo, přijď. Jdem za nima do vojsky. Já přitáhnu. OK, Jméno, přitáhně. jméno. Jsou dva, ale... No. Možná? Severníka, teď. Zásah. Celý zpráva, vy to přidělej! Přidět ruce, dělej! Jsem nic neudělal! Dělej ruce, dělej, vystupci! Jo, ježiš, se neposeru. Poutám, jo? Poutám osoba 1. Kryju. Hej! Zastavte! Jeden zrá. Mám jednoho, jo? Jméno, Beru pouta. jméno. Počkej. Au. Dole, trefo jsem, Nebudu říkat. Nebudeš říkat, jo? Buzíku. Nebudu. Napiš ho Aby ti pouta, napiš máma ho pouta. skořila v pekle! Ty Hej, hajzlo napiš jeden! ho pouta, až jdete FRP. No ale já nemám chat, víš. Aha, Jenom můj no tak pouta. Tak. Jdu, co našel. Ty hajzle! Aby ti máma Klidně skořila! pasa. Jdu, co našel. Jdi do prdele! Hele, Já pane, nic neudělal! Ronaldu našel Klidně se, pane. průkaz Jo. jménem. Jdi spát, Hele, chlapečku! pane, klidně se. Tak, dobrý. Znova se tě ptám, Tak. jméno. Petr Bernard teda, no. Jméno. Petr Bernard. Ano, Filip Kasík, Sedí? kundo, moje noha. Jo. jdu ano. No, super. Jste Tak. postřel... Jo. O, Dobrý, no. vyžádám si péčerku na převoz, jo?